Кирсу. Пусти. Пройти. Стоп. Увел. Так не мог. Так же. Опять сосучий четвертой крепней линии. Ze strany otce, ze strany matky náleží k páté krevní linii. Krve nerácké, to znamená přes tenkov Rudingen. Předvedl nám jistý výkon, s ne takovou rychlostí, ale s dobrou razantností. Je to pes velice dobrého typu. Má několik sourozenců v republice, kteří jsou podobní v síle kostry, v dobré pigmentaci. A je to pes, který je pracovitý, což ukazuje ve svých zkouškách. Má zkoušku EV3. Má velice pěknou hlavu, dobrý koutek, zved i korektní zák. Na pracovního psa je i velice dobře zaúhlený vpředu, proto je možné ho využít v tom pracovním chovu, zejména na feny temperamentní, suché, s velkou rychlostí a s těmi nedostatky, které má jako předkost, jako předností. Všecko, děkuji.